jelikož mladí vědí, že po mně všechno zdědí, tak nekupuju s rozumem. Ty věci od Tesco mi vydrží dlouho, to my už tady dávno nebudem. Účelné maličkosti, hrnce všech velikostí a prvotřídní kvalita. Od pečka k mikrovlnce, nabídka nemá konce. Všechno, co chceš, má tady ta Tesco má. Cokoliv do kuchyně Tesco má to má. Tesco má pro všechny hospodyně Tesco má to má. Tesco má. Hele, nebýval větší? No, býval. Ale teď se líp drží. A hlavně je mnohem zajímavější. No a manželka si ho taky nemůže vynachválit. A půjčíš mi ho? Ale jo. Šíp v novém. Denně s přílohou a programem 30 TV stanic. Šíp čte se líp. Vyvinula jsem jedinečný způsob vnímání. Přizpůsobím se všem potřebám a reaguji i hned. Jsem technologie Whirlpool, šestý smysl. Whirlpool. Poznáte rozdíl.